Hrabě Josef Jan Maximilian Kinský z Vchynic a Tetova. Narozen 13. října 1705 ve Sloupu v Čechách. Zemřel 17. října 1780 v Praze. Hrabě Josef Jan Maximilian Kinský z Vchynic a Tetova, narozený 13. října 1705 ve Sloupu v Čechách, je typickým zástupcem aristokratického podnikání které vzniklo z merkantilistické hospodářské politiky absolutismu 18. století. U svého majetku neúnavně prosazuje hospodářsko-politické zásady absolutistického centralismu. Početním zakládáním továren téměř ve všech oblastech výroby hledá určitý druh vzorného průmyslového hospodářství, které by představovalo hospodářský mikrokosmos. Účastní se na výstavbě ulic a podporuje obchodování. Za povšimnutí stojí, že rovnoměrně rozdělil na parcely pozemky na svých dvorech v Novém Boru, Sloupu v Čechách a Piheli a pronajal je vybraným osobám, především pracovníkům jeho podniků. Navíc zrušil stále existující robotu. Pokouší se tím navázat práci na snahu o dosažení zisku podniku pro dobro všech. K jeho nejznámějším založeným manufakturám patří přádelna a tkalcovna bavlněných látek ve Svojkově a ve své době světově proslulá továrna na výrobu zrcadel ve Velenicích. První z nich se jako centrální bod zapojuje do rozsáhlého textilního průmyslu, který se skládá z obchodování s bavlnou, jejího zpracování v továrnách a dalšího prodeje z ní vyrobeného textilního zboží v celé Rakousko-Uherské oblasti. Zajímavé je, že toto textilní hospodářství není založeno na surovinách dostupných v zemi, ale výlučně na pracovní síle obyvatelstva. To je nové. Oba podniky zaměstnávají až 2000 lidí. Továrnou na výrobu zrcadel navazuje hrabě Kinský na již existující výrobu a zpracování skla. Ta byla zavedena a podporována již jeho předky. V drsném a na suroviny chudém kraji který není kvůli špatným klimatickým podmínkám vhodný pro zemědělství, se nachází rozsáhlé lesní porosty. Lesy poskytují dřevo jako zdroj energie a potaž jako základní surovinu pro výrobu skla. V dostatečném množství je zde k dispozici také písek, který je další důležitou základní surovinou. V Čechách vyráběné sklo dosáhlo od vynalezení křídového skla, takzvaného českého křišťálu, sklářským mistrem Michaelem Müllerem ve sklárně v Michlově huti u Vimperku v roce 1683 vysoké kvality, která se čistotou rovnala olovnatému křišťálu. Hrabě Kinský toto hospodářské odvětví rozvíjí. Přivádí skláře z Norimberku a Fyrtu, respektive z Neapole a Ferrari, a nechává je, aby zaučovali stále obyvatelstvo i luterány, které přilákala prosperita kraje. Vedle výroby zrcadel zřizuje továrny na výrobu skleněných perel a podporuje zpracovávání dutého skla. Zde je třeba zmínit především okolí Nového boru. Nový bor, původně v roce 1702, založený jako borský dvůr, se díky hospodářské politice hraběte, pronájem půdy, podpora výroby a zušlechťování skla zapojením odborných pracovníků, Napojení na dálkovou cestu z Mladé Boleslavy do Prahy rozvíjel tak rychle, že ho již v roce 1757 císařovna Marie Terezie povýšila na město. Když Kinský 17. října 1780 umírá, zanechává po sobě uspořádaný hospodářsky úspěšný kraj. Některé jeho podniky se sice z dlouhodobého hlediska neprokázaly jako života schopné, například manufaktura otevřená v roce 1767, v níž usiloval o nový způsob života a práce. Ale v každém případě svou podporou sklářského řemesla v oblasti kolem Nového Boru významně přispěl k české sklářské tradici.